Nacházíme se na zahradě dětského lesního klubu Kvítek. Klub realizuje předškolní vzdělávání pro děti od 3 do 6 let přímo v přírodě. Děti se pohybují každý den za každého počasí venku. Výhodou lesního klubu je, že se jedná o malou skupinu dětí. Je tady jenom 15 dětí a 2 pedagogové, kteří mají opravdu prostor věnovat se potřebám dětí. Prožívají různé dobrodružství, učí se různé aktivity, hry. Chceme dítěti umožnit pohyb opravdu v harmonickém a přirozeném prostředí, kde může najít vztah k přírodě a přírodu poznávat a naučit se ji chránit. Snažíme se dětem zprostředkovat i práci na zahradě, různým sázením, práci ve vysokých záhonech. Máme na zahradě zvířata, takže děti vidí, jak se o zvířata staráme. Realizujeme tady permakulturní zahradu ve spolupráci se zahradní architektkou. Děláme různé prvky na zahradě, které vlastně tu permakulturní zahradu vytváří. Cílem lesního klubu je navazovat na rodinné prostředí, to znamená neseparovat se od něj, ale spolupracovat s rodinou, spolupracovat s rodiči. Rodiče spolupracují se školkou velice úzce, pomáhají ve školce. 15. října budeme ve spolupráci s rodiči sázet na zahradě stromy, původní odrůdy a dáváme možnost rodičům nebo i veřejnosti adoptovat si svůj strom, přispět nám finančně a ve spolupráci ty stromy vysázet tady na zahradě. Informace o lesní školce nebo o lesním klubu najdete na webových stránkách www.lesnikvitek.cz a nebo na Facebooku dlk Kvítek. Já budu říct.